Vítejte na fdrive.cz u dalšího zajímavého videopohledu. Elektrických kombíků je na trhu opravdu málo a jeden z těch, které teďka přichází, je Volkswagen ID.7 Tourer. Tak se na něj pojďme podívat blíže. Volkswagen ID.7 už jsme testovali, nebo respektive přinesli jsme první jízdní dojmy, takže není potřeba zacházet do detailů, technických detailů tohoto auta, protože ty jsou stejné. A podíváme se jenom na to, čím se ta auta liší. A právě ten hlavní rozdíl vidíme v té horní části, horní a zadní části vozu, kdy vlastně ta karoserie nemá klesající tvar jako u klasické ID.7 liftback, ale je to klasický kombík a tím pádem vlastně tady vevnitř by měl být větší prostor nad hlavou a samozřejmě větší prostor pro zavazadla. Zároveň je tady zajímavý designový prvek, tahle taková šedá stříbrná linka, která se táhne sem do toho rozšiřujícího se sloupku, a zároveň černá střecha, které to vozidlo opticky snižují, takže na první pohled nevypadá jako úplně tak vysoký kombík, jak ve skutečnosti je. A ještě jedna věc tady je zajímavá, protože většinou liftbacky mají výrazně lepší aerodynamiku než kombíky, ale tady v tom případě to úplně tolik neplatí, což bude určitě velkou výhodou v podobě dojezdu. Zatímco liftback má součinitel odporu vzduchu 0,24, pokud se nepletu, tak kombík s názvem Tourer má pouze 0,25, takže pouze o setinu vyšší. Takže aerodynamika by měla být velmi dobrá a tím pádem ten dopad na dojezd by měl být minimální. A to si myslím, že je zajímavá věc, je toho dosaženo tady díky tomu řešení zádi, které tady vidíte, že tady je výrazný spoiler s odtokovou hranou, jsou tady takhle vlastně také boční odtokové hrany, které se starají o to, aby tady na zádi toho vozu bylo to proudění usměrněné co nejlépe. Takže to je určitě za mě dobrá zpráva a tím pádem i ty hodnoty dojezdu jsou velice podobné, ten dojezd je o něco nižší, nedosahuje přímo těch 700 km podle VLTP, ale hodně se tomu blíží. Oficiální dojezd sice Volkswagen u Toureru zatím neudává, ale předpokládaná hodnota je okolo 675 km, což není o moc méně než 700 km podle VLTP, které má základní verze liftback, respektive ne základní, ale liftback s větší baterií. Když se podíváme na design, tak sice zadní světla jsou stejná jako u liftbacku, nicméně tady máme tu příplatkovou výbavu, kdy spolu s Matrix světlomety získáte i tenhle svítící pruh, včetně svítícího loga vzadu. To logo musí být menší, než normálně logo bývá. Je to z důvodu nějakého zákona o velikosti svítícího loga ve veřejném prostoru. Takže to logo tady musí být o něco menší, nicméně vypadá to hezky jako celek a dotváří to ten design zádě a mně osobně se Tourer designově líbí více než liftback. Design je samozřejmě individuální věc, každému se líbí něco jiného, budu rád, když mi do komentářů napíšete, jak se Tourer líbí vám, jestli se vám také líbí víc než liftback, ale mně osobně se líbí a já bych si vybral spíše Tourer než liftback. Takže tolik tedy k designu a pojďme se podívat na prostor, protože to je to, co je u tohohle auta nejzajímavější. Jelikož u kombíku vás určitě nejvíce bude zajímat, jak velký je kufr, tak se na to pojďme podívat. Základní objem zavazadlového prostoru je v ID.7 Tourer 545 litrů a počítá se s největší pravděpodobností, včetně prostoru, který je pod touhle mezipodlážkou. Takže buď můžete mít takhle podlahu zavazadlového prostoru zároveň s nakládací hranou, anebo pokud potřebujete větší objem, tak si můžete dát mezipodlážku níž a získáte potom větší objem. Takže to je objem zavazadlového prostoru, pod kterým pak máte ještě takový malý prostor na kabely, protože
ID7 stejně jako ostatní elektromobily na platformě MEB nemá přední kufr, takže pokud chcete nějaké místo na uložení kabelu, je to jedině tohle místo pod zavazadlovým prostorem. To je podle mě trošku nevýhoda, protože pokud máte ten zavazadlový prostor plný a potřebujete vyndat nějaký kabel, tak to není úplně praktické, ale hod nic jiného se s tím v tuhle chvíli dělat nedá. Tak a ukážu vám potom ještě jednu takovou vychytávku, jak tenhle kufr můžete zvětšit na 605 litrů. Ale na to se podíváme později a nejdřív vám ještě ukážu, kolik místa je uvnitř pro posádku. Vepředu to samozřejmě bude stejné, ale nastavím si sedačku vepředu a pak si sednu za sebe, abychom se podívali, kolik místa je na zadních sedačkách, zejména nad hlavou, protože to je také rozdíl oproti ID7 základní. Pokud jde o interiér, tak ten je samozřejmě stejný jako v základní ID7 liftback. Nicméně já s ní nemám tolik zkušeností, v podstatě jenom krátce jsem si mohl prohlédnout na e-salonu, jinak první dojmy z ní dělal Martin Pulcner, takže já jsem si ji tolik nevyzkoušel, takže pro mě je tohle v podstatě celkem nové, i když už to zase tak nové není. Musím říct, že se mi interiér líbí, je takový jednoduchý, jak jsme si u Volkswagenu ID zvykli, ale ne zas až tak jednoduchý, jako třeba u modelu ID3 a ID4. A na mě se líbí, je tady hezké ambientní osvětlení, ale nebudu zacházet úplně do detailů, protože na ty se můžete podívat v Martinovém videu. Já tady chci zhodnotit hlavně prostor uvnitř a proto si nastavím teďka pozici za volantem tak, jak bych tady normálně seděl. Takže takhle nějak bych asi seděl za volantem a půjdu se podívat dozadu, kolik tam je místa. Na délku by to mělo být zhruba stejné nebo úplně stejné jako v klasické ID7, ale zajímá mě hlavně prostor nad hlavou, protože toho by tady mělo být mnohem více. Tak pojďme dozadu. Takže sedám si dozadu a už na první pohled je vidět, že tady je spousta místa. Je vidět, že tohle auto má téměř 3 metry rozvor, což je rozvor aut, které jsou v podstatě o třídu výše než třeba Volkswagen Passat, ke kterému je ID7 alternativou, byť ID7 je tak někde mezi Passatem a Arteonem. Ale vidíte, že toho místa tady je spousta, nezároveň je tady rovná podlaha, ale to jsou všechno výhody elektrické koncepce, kdy je motor vzadu, předek může být krátký a díky tomu více prostoru při stejné délce zbývá pro posádku, případně zavazadlový prostor a stejně tak tady nemusí být žádný středový tunel například pro pohon všech kol, pro pohon zadních kol, takže potom ta podlaha je rovná. Takže to je tedy společné pro všechny ID7, včetně základního liftbacku, který už Martin testoval. A stejně tak třeba to ambientní osvětlení, které už jsem zmiňoval vepředu, ale i tady vzadu vypadá hezky a líbí se mi. Takže rozhodně chválím, je tady i audiosystém Harman Kardon, takže by tady měl být kvalitní zvuk. Ale to, kvůli čemu jsem teďka tady vzadu, je právě prostor pro posádku. Vidíte, že před koleny mám spoustu místa, tady ani normálně v běžných autech počítám, kolik prstů se mi vejde takhle před kolena. Tady vidíte, že se mi vejde celá dlaň, včetně palce a pořád tady mám ještě prostor, takže tady je opravdu spousta místa. Jediná trochu nevýhoda je, že jak je tlustší podlaha a zároveň auto je relativně nízké oproti SUVčkům, které se většinou dělají jako elektromobily, tak tady mám málo prostoru pod sedačkou před sebou, takže si nezasunu nohy úplně pod sedačku a nártem narážím na sedačku před sebou. Takže to je taková trochu nevýhoda, ale opět něco, co je společné pro všechny verze. Ten zásadní rozdíl tady u Toureru, tedy kombíku, je ale prostor nad hlavou. Tak se na to pojďme podívat. Já když se tady opřu, měřím 192 cm a vidíte, že mám nad sebou ještě poměrně dost místa. Takhle místa mám nad hlavou, což je výhoda právě té vyšší střechy kombíku. Takže i po téhle stránce si tady rozhodně nestěžuju a i člověk, který měří přes 2 metry, by se měl v pohodě vejít. Takže co se týče prostoru na zadních sedadlech, tak za mě naprosto dostačující a je to výrazně víc, než na co jsme v autech téhle kategorie zvyklí.
Slíbil jsem vám, že ukážu řešení, jak se dá zvýšit objem zavazadlového prostoru na 605 litrů. A v prezentaci nám bylo řečeno, že je to narovnáním sedadel do takzvané cargo position, kdy vlastně jsou více vzpřímené ty opěráky. A já jsem se tady snažil najít nějaký systém, jak by to šlo udělat. Jediné, co jsem našel, tak je takhle to sklápění. Ale pak jsem objevil zajímavou věc, že to tady má Volkswagen zvláštně vyřešené, protože tady je klasické uchycení toho sedáku a když tady sklopím tohle, vypadá to jako takový velký otvírák na pivo, tak vlastně to dosáhne dál a v momentě, kdy tu sedačku teďka zaklapnu, tak má tu vzpřímněnější pozici. Takže já jsem to udělal. Teďka teda si vyzkoušíme, jaká bude ta pozice tady vzadu. Co se týče místa nad hlavou, tak tam to je podobné, trošičku míň, ale už to není tak úplně přirozená pozice, ale pokud potřebujete do kufru dát větší náklad, tak se to může hodit. Například pokud tady vzadu jsou dětské sedačky, tak stejně to nemá na to vliv, takže pokud tady sedí vzadu děti a potřebujete více prostoru v kufru, tak potom tohle můžete využít a získáte větší kufr, který má v tu chvíli objem 605 litrů. Tak si můžeme vyzkoušet, kolik co do něj vejde. Takže v tuhle chvíli jsou sedačky nastavené tak, aby tam byl co největší objem kufru, jak jsem říkal, 605 litrů. Tady máme krabice a dohromady, ty velké jsou 50-litrové, ty menší jsou 20-litrové. Dohromady by ten objem, pokud dobře počítám, měl být 390 litrů. To, co tady vidíme, tak já to zkusím narovnat do auta a uvidíme, jestli se to tam vejde. Vejít by se to mělo, ale otázka je, jak hodně to bude zasahovat do toho prostoru nad pomyslnou roletku. Tak to pojďme vyzkoušet. Narovnal jsem do kufru několik krabic, dá se říct většinu. Pokud dobře počítám, jsou tady 4 50-litrové, takže 200 litrů. A tady to je dohromady 40 litrů, takže 240 litrů jsem tam narovnal. Samozřejmě, když tam dávám takhle krabice, tak není možné využít celý ten prostor efektivně, ale vidíte, že po těch 240 litrech by se tam ještě něco vešlo, ale museli by to být nižší krabice, takže tohle je vlastně to, co se vejde takhle pod roletku, protože když ji zavřu, tak vidíte, že tam je ještě spousta místa pod roletkou. No a já v tuhle chvíli tam jdu zkusit narovnat ten zbytek. Uvidím, jestli se mi to podaří udělat takhle s tou roletkou. Já ji dám takhle co nejvíc stranou, nebo jestli budu muset vyndat, ale vypadá to, že by se to možná i mohlo podařit. Tak já to jdu zkusit. Teďka, pokud dobře počítám, tak je tam 340 litrů krabic, které jsem v pohodě narovnal a podařilo se to zavřít. Takže v tuhle chvíli já jdu vyndat tu roletku. Takže podařilo se mi tam dostat všech těch 390 litrů, jestli dobře počítám. Ano, 390 litrů. Krabic, mezi tím je ještě spousta místa a kufr jde krásně zavřít, aniž bych musel sklápit sedačky. Takže já si myslím, že test zavazadlového prostoru ID7 Toureru splněn. Až budeme mít auto na test, tak to můžeme otestovat i jinak. Můžete do komentářů i napsat třeba tip, jak otestovat zavazadlový prostor, ale za mě rozhodně povedené auto kombík, který na trhu rozhodně byl potřeba, protože elektrický kombík téhle třídy zatím na trhu nebyl. A vidíte, že i když jsem to tam narovnal, i když samozřejmě krabicemi prostor nikdy nevyužijete naplno, tak tady zbývá ještě spousta místa, takže by se sem něco vešlo. Možná bych sem klidně dostal ještě jednu třeba tu 20-litrovou krabici a šlo by to taky zavřít. Já to schválně můžu takhle zkusit, jestli to bude zavřít. Takže to by znamenalo, že
místo 390 litrů by se sem dalo dát 410. Takže vidíte, že to jde úplně v pohodě zavřít a ještě tam je místo. Takže tolik tedy Volkswagen ID.7 Tourer v testu zavazadlového prostoru obstál a myslím si, že to je skutečně povedené auto. Já osobně se na něj hodně těším, protože v Česku jsou kombíky oblíbené, jsme národ chalupářů, potřebujeme velký kufry, jezdíme do Chorvatska na dovolenou, na to je taky potřeba velký kufr. ID.7 už je auto, které má dostatečný dojezd na to, abyste celkem v pohodě zvládli i cestu do Chorvatska. No a mě tak napadá, že by možná při našem příštím testu do Chorvatska, který občas děláme, nebylo vůbec od věci vzít ID.7 Tourer. Tak můžeme příště vyzkoušet třeba elektrické kombíky. Snad ještě nějaké na trh dorazí. To byl tedy první pohled na Volkswagen ID.7 Tourer. Já vám děkuju za sledování tohoto videa. Pokud zatím nesledujete náš kanál, tak si můžete zaškrtnout odběr, aby vám neunikla další zajímavá videa. A já se na vás budu těšit u některého z nich. Mějte se hezky a elektromobilitě zdar.